Oznamovatelé protiprávního jednání jsou od 1. srpna i v Česku chráněni zákonem. Takzvaní whistlebloweri tak dostali podobnou ochranu, jako mají jinde v Evropě. Je takový zákon potřebný? Co znamená pro firmy? A jsou na něj vůbec české podniky připravené? Na to se budu ptát mých hostů. Ve studiu vítám Kateřinu Hlásek-Dosedilovou, forenzní expertku ze společnosti PricewaterhouseCoopers. Dobrý den. Dobrý den. Marii Zemanovou, místopředsedkyni představenstva Asociace udržitelného podnikání. Vám pěkný den. Dobrý den i vám. Pavla Procházku, Head of Compliance společnosti Home Credit International. Dobrý den. Dobrý den. A konečně Vladimíra Polácha, partnera mezinárodní advokátní kanceláře Squire Patent Box. I vám pěkný den. Dobrý den. A vám, milí diváci, děkuji, že nás sledujete. Pane Poláchu, začnu u vás. Co přináší do české legislativy zákon o ochraně oznamovatelů, takzvaných whistleblowerů? Tak zákon byl přijat vlastně na základě požadavku Evropské unie, to znamená, že se nejedná o nějaký český unikát, ale uniformovanou nebo eurokonformní, bych řekl, normu, která zavádí vlastně základní dva typy povinností nebo okruhu povinností. První je zavedení vnitřního oznamovacího systému, což je vlastně systém, který umí interně přijmout oznámení o podezření jednání zaměstnanců té společnosti v rozporu s právem, ať už se jedná o rozpor s trestním právem, přestupkovým zákonem a dalšími normami. Ten vnitřní oznamovací systém dopadá na společnosti, které mají více než 50 zaměstnanců. U nich je vlastně povinnost zavést tento systém od 15. prosince 2023, kdežto u zaměstnanců, kteří mají více než 250 zaměstnavatelů, kteří mají více než 250 zaměstnanců, tam ta povinnost vlastně vznikla účinností zákona, tedy od 1. srpna 2023, takže už existuje. Ten systém vlastně vyžaduje, aby zaměstnanec, který má podezření, že se ve společnosti děje něco nekalého, něco protiprávního, měl možnost interním systémem, elektronicky většinou cestou nějakého interního softwaru, interní telefonní linky informovat zaměstnavatele, že k tomuhle problému dochází. To je, bych řekl, ten první okruh. Tam samozřejmě na to navazuje povinnost zaměstnavatele vyhodnotit to oznámení a vyvodit z něho důsledky, interně ho vyšetřit případně, pokud je to nutné. A ta druhá oblast vlastně těch povinností je povinnost ochrany toho oznamovatele. To znamená, to je povinnost vlastně mlčenlivosti o osobě, která to oznámení provedla, povinnost poskytnout ochranu tomu oznamovateli a na to jsou navazující vlastně práva toho zaměstnance, který toto oznámení učinil, být ochráněn a také v případě, že dojde k porušení tady téhle povinnosti ze strany zaměstnavatele, tak aby mu byla poskytnuta ochrana, včetně jakéhosi případného poskytnutí zadostiučinění finančního za porušení té povinnosti, že nebyl ochráněn. Samozřejmě zákon opravuje další normy včetně sankcí za porušení zavedení toho systému a tak dále. Paní Zemanová, ten whistleblowing úzce souvisí s hojně diskutovanou problematikou společenské odpovědnosti, správy, řízení podniků a také ekologické udržitelnosti. Tak pojďte nám vysvětlit, jaký je vztah těch dvou oblastí. Určitě. Ten vztah je velmi úzký. My vlastně ve firemním prostředí, řekněme, nebo obecně procházíme obdobím velmi výrazných změn. Dokonce mluvíme o digitalizaci, o další fázi průmyslové revoluce nebo o další průmyslové revoluci. A vlastně začínáme se na firmy dívat daleko komplexnějším pohledem, než tomu bylo dosud, optikou, řekněme, akcionářů, pohledem na ekonomické výsledky, na obchodní výsledky, ale ta optika se rozšiřuje právě na ten model ESG, to znamená, díváme se na to, jakým způsobem firmy vlastně ovlivňují životní prostředí ve svém okolí a svými aktivitami, ať už výrobou výrobku nebo nějakými službami. A díváme se na to, jakým způsobem firmy vlastně ovlivňují společnost. To je ten sociální pilíř, takže tady se díváme na zaměstnance, samozřejmě, o kterých už byla řeč od Vladimíra. Díváme se ale také na klienty, na odběratele, na koncové spotřebitele. Díváme se vlastně na to, jaký je dopad působení firmy na komunity, ve kterých působí, to znamená typicky prostředí, kde třeba stojí ten výrobní závod nebo nějaká prostě budova té firmy. No a samozřejmě ten třetí pilíř, tak jak naznačuje ta zkratka ESG, je governance, to znamená vnitřní a vnější fungování firmy.
Takže tady se bavíme o tématech, jako je kultura, hodnoty firmy, její etické chování, ale i třeba proces řízení rizik. A tady přesně se dostáváme k tomu whistleblowingu. To znamená, je to nástroj řízení rizik, který nám pomáhá včas odhalovat nějaká potenciální rizika a nese to sebou i směrem třeba k těm zaměstnancům, kde jsme teda opět v tom pilíři S, tak nese to sebou jejich větší jistotu, důvěru v to, že vlastně to prostředí firemní je řádně nastavené a dává jim vlastně nějaké jistoty. A upřímně řečeno v dnešní době na trhu práce myslím si, že spokojený zaměstnanec a stabilní firma je přesně to, co každý manažer nebo každý vlastník firmy určitě chce. Pane Procházko, jakým výzvám jste čelili při zavádění té nové whistleblowing regulace do interních procesů nadnárodní společnosti, která působí v celé řadě zemí? Tak já tady navážu na Vladimíra. Já musím říct, že ta norma je poměrně dobře napsaná, takže je poměrně jako ty požadavky té normy jsou jasné, co se po adresátech a po biznisu, po firmách, po společnostech vyžaduje. Takže tady není problém s tím, že bychom nevěděli, nebo že bychom si nebyli jistí, nebo že to byla nějaká nejasnost, jak ten systém má vypadat. To je dobře, to určitě jako ocení každý biznis. Druhá věc je, jaké výzvy. Pro nás jako větší společnost, jako Home Credit, nebyl problém jako nastavit si ten procesu alokovat dostatečný počet pracovníků, zaměstnanců. Tomuhle problému jsme jako větší společnost nečelili. To může být problém a výzva pro menší společnosti, které třeba nemají tak velký administrativní, právní, compliance aparát. Ale co bylo nového, tak z důvodu vyšší ochrany oznamovatelů, jejich identity, je třeba věnovat pozornost tomu technickému nebo IT nastavení, čímž nám tady určitě potom tady může jako říct něco i paní kolegyně z PwC, tak v nastavení toho technického procesu, aby ochrana toho oznamovatele byla tak důsledná, že k těm informacím nemá přístup ani třeba IT, jo, protože většinu e-mailu nebo většinu jakýkoliv IT systém. Anonymita zachována, takže tomu jsme věnovali pozornost. Je potřeba si na to nastavit pravidla a zase nejen pro ty oznamovatele a pro ty zpracovatele těch oznámení, tedy compliance nebo právní oddělení, ale je potřeba si nastavit právě pravidla i pro IT, jakým způsobem mají udržovat ten systém, aby nedošlo k nějakému prostě odhalení toho oznamovatele. Pokud by třeba se oznamoval problém v IT, tak aby kolegové na sebe neviděli, že jako šéf IT třeba by neviděl, že na něj někdo oznamuje nějaký nekalý jednání. Tak to byly vlastně takový hlavní obtíže, kterým jsme čelili, nebo obtíže spíš výzva, jako všechno má řešení. Pro menší společnosti asi bude ideální si ten systém outsourcovat nebo pořídit zvenčí, koupit, než ho samostatně vyvíjet. To může být daleko rychlejší a efektivnější cesta, zejména pro firmy, které prostě třeba výrobní firmy, které tady působí v České republice, které nemají takové množství jako administrativního personálu. A potom další jako výzva, který čelíme my jako nadnárodní společnost, která má nejen tisíce zaměstnanců, ale i miliony klientů po celém světě, je odlišit ty stížnosti, které spadají do regulovaného režimu nebo chráněného režimu whistleblowingového zákona a ty stížnosti, které do tohoto režimu nespadají. Ať už jsou to třeba klientské stížnosti na kvalitu produktů. A to je zase požadavek, který jako klade nějaký nároky na kvalifikaci, schopnosti toho vlastně zaměstnanců nebo kolegů v týmu compliance. Po obdržení podnětu od oznamovatele potom často ty společnosti provádějí vyšetřování, nejdřív asi interní. Pane Poláchu, jak se ho máme představit? To interní vyšetřování je většinou proces, který z mé zkušenosti, že jsem advokát, přichází na základě požadavků klienta, interního právního oddělení, které si vyhodnotí, že vlastně ta zjištění jsou závažná natolik, že
to může mít potenciálně důsledky trestně právní, případně důsledky pracovně právní, povinnost nebo povinnost, jak si vyhodnotí, že některý z těch zaměstnanců může pochybit natolik, nebo pochybil takovým způsobem, že tam může jít ve hře vlastně ukončení toho pracovně právního poměru s tím konkrétním zaměstnancem. Ten proces začíná většinou tak, že si s klientem stanovíme formou nějakého stanoviska, memoranda v zásadě, co má být vyšetřeno, to znamená, to oznámení se vezme, překlopí se do nějakého shrnutí, co jsou vlastně ta podezření. S klientem se projedná v zásadě časová osa toho celého procesu, jednotlivé kroky. Taková ta maximalistická varianta většinou zahrnuje prostudování toho oznámení, review nebo analýzu e-mailové dokumentace na základě nějakých klíčových hesel a tak dále. To většinou je za podporu forenzního experta externího. Následují většinou interviews, to znamená jaksi konfrontace těch zaměstnanců s těmi zjištěními, které jsou jak v tom oznámení, tak případně vypadly z té analýzy té e-mailové dokumentace. A samozřejmě můžeme pracovat i s dalšími variantami, že třeba se bavíme i s dodavateli, kteří můžou to podezření nějakým způsobem buď podpořit, nebo naopak vyvrátit. A výsledkem je nějaké, jako bych řekl, shrnující zpráva, která říká klientovi, podívejte se, v rámci zadání jsme zjistili to a to a to, domníváme se, že pravděpodobnost porušení toho předpisu nebo toho vnitřního, ať už právního nebo vnitřního, je taková a maková, doporučujeme nějaká opatření, o kterých ještě bude určitě diskuze v rámci tady toho. Paní Halásek Dosadilova, teď se dostávám k vám. V jakých situacích vaši klienti vlastně obvykle zvažují zapojení odborníků na forenzní účetnictví a vůbec nějakých technologií do interních vyšetřování? A jak si to vůbec máme představit? Jste takový detektivové, cifršpioni? Tak to zapojení nás jako do toho celého případu je v takových jako dvou základních situacích. Jedna je, když ta společnost to třeba prošetřila sama, jak říkal i pan Polách, a zjistila, že to podezření je opodstatněné, ale ať už nemá dostatečné množství vlastních zaměstnanců, kteří by to mohli prošetřit, nebo nejsou kvalifikovaní k tomu, anebo třeba nemá technologie pro zpracování takového velkého objemu dat, nebo právě elektronické komunikace. Ta druhá situace je potom v případě, že to podezření sahá v rámci té společnosti, zejména třeba české pobočky zahraniční matky, tak vysoko, že jakékoliv interní prošetřování by nebylo úplně nezávislé a ty lidi by se mohli interně bát takovou věc prošetřovat třeba vůči managementu, tak v tu chvíli vlastně to zapojení toho nezávislého experta tam je proto, aby tu celou situaci prošetřila z pohledu té třetí strany, jakoby nalezl ta fakta. Co se toho zapojení týče, tak samozřejmě naším cílem je podobně, jak zmiňoval i pan Polách, odsouhlasení si určitých kroků s klientem, co se bude dělat, tak aby to šetření samotné bylo poměrný vůči tomu vlastnímu opodstatnění, aby to nebylo takové jako jenom hledání toho, jestli tam opravdu něco je. A cílem je vlastně vzít veškeré dostupné zdroje dat, které jsou i z hlediska jakoby právního možné, protože v některých společnostech, které třeba nemají dostatečně ošetřeny z otázku jakoby review e-mailové komunikace, do té komunikace jít třeba nemůžeme z pohledu ochrany osobnosti a GDPR. Takže to je na domluvě s klientem, ke kterým datům můžeme. Většinou jsou to data z účetnictví, z různých datových zdrojů, kdy cílem je právě jako pospojovat ty data dohromady do jednoho takzvaného jednotlivého zdroje dat, se kterým se dá potom pracovat a vlastně hledat v něm ty různé anomálie, nestandardnosti chování, které můžou poukazovat právě na to, že v té společnosti se něco děje. A neříkám, že ty transakce samotné jsou nějakým způsobem už problematické, ale ukazují na to, že tam nějaké riziko toho, že nestandardního anomálního chování je. A pak ten druhý aspekt je ta e-mailová komunikace, respektive komunikace z jakýchkoliv elektronických zdrojů. Dají se zajistit data z počítačů, jakýchkoliv jako laptopů, desktopů. V současné době s ohledem na to, že data jsou na serverových cloudech, tak se to zajišťuje vlastně z těch serverových záloh. V závislosti na tom, jak data byla smazána, je možné je třeba nějakým způsobem i obnovit. A samozřejmě data z mobilních telefonů, pokud je tam to stanovisko právníků, že je možné taková data zajistit a zpracovat. A teoreticky se dají třeba analyzovat i data z kopírek a podobných jako jiných elektronických zařízení. Nicméně to obrovské množství dat
Kdo vám pomáhá? Tak my máme jako vlastní technologický tým, který má vlastně ty nejmodernější technologie, které umožní právě zpracování takového velkého objemu dat. A vlastně jde o to hledat už a na základě našich zkušeností, řekněme, že víme, ve kterých oblastech jakoby jaká rizika jsou, takže cílem je vlastně nastavit takové jakoby testy, které poukazují na ta potenciální rizika a na základě těch testů vlastně potom, řekněme, vypadnou, když použiju to slovo, z těch dat ty potenciálně rizikové transakce a tam už potom začíná ta mravenčí práce a hledání toho, co může být problematické a co je vlastně jenom takzvané falešně pozitivní, protože třeba ta data, která klient má uvnitř té společnosti, nejsou úplně, řekněme, čistá a kvalitní, jak bychom potřebovali. Pane Procházko, skupina Home Credit působí v celé řadě asijských zemí, včetně Indie, Indonésie, Vietnamu, tak liší se ta evropská, potažmo česká whistleblowing regulace od té regulace, kterou vy třeba znáte z jiných trhů? Ještě tady navážu na kolegyně a chtěl bych říct, že ať už interní vyšetřovatel nebo vyšetřování, nebo pokud externí dodávka, outsourcing toho vyšetřování nemá nikdy nástroje, jako má policie. To znamená, že výsledky toho vyšetřování nejsou vždy dostatečně konkluzivní na to, aby bylo možné tvrdit, jestli se něco stalo nebo nestalo. Což přináší riziko, že jakékoliv větší vyšetřování může tu společnost destabilizovat, protože jakmile prostě začnou interviews se zaměstnanci, tak to může vést třeba k odchodu zaměstnanců, zhoršení efektivity výkonnosti toho týmu, což vlastně nikdo nechce, ale jako vyšetřování se tím nebráníme, ale je to potřeba brát v potaz. No. Ten způsob toho vyšetřování a právě ideální je tady začít datovou analýzou a vlastně až na konci přistoupit k těm jako pohovorům s těmi zaměstnanci. A tady... Paní Zemanová chtěla krátce reagovat? Jenom naprosto souhlasím a proto si myslím, že je velmi důležité věnovat pozornost tomu procesu jakoby preventivnímu, a tak, aby se předcházelo právě takovýmhle jako negativním dopadům, když už potom se něco vyšetřuje. Takže mít to dobře nastavené vlastně celý ten proces a vědět, co se bude dít, jak se to bude dít, tak aby vlastně tahle rizika, tyhle dopady potom na atmosféru vlastně v té firmě, aby se co nejvíce eliminovaly. My tomu říkáme scénář. Tak, přesně. No. Kdo je připraven, není překvapen. Pojďme zpět k té původní otázce. Rozdíl těch regulací na těch jednotlivých trzích, v těch jednotlivých zemích. Jo, tady asi vyvrátím jednu informaci, která koluje ve veřejném prostoru o tomhle zákoně, že přichází ze západu. To samozřejmě negativní konotací, s kterou nesouhlasím, nebo z Bruselu. No, tak není tomu tak, je to vlastně celosvětový standard, včetně asijských zemí, kterých my působíme. To znamená, většina těch jurisdikcí, kde my působíme v Asii, má úpravu whistleblowingu, liší se to země o země. Někde to je institut pracovního práva, protože se tam dbá především na ochranu oznamovatelů. Jinde to je institut řízení rizika finanční instituce, to znamená, že regulátoři jako finančního trhu, podobní ČNB v České republice, chtějí po finanční institucích v jednotlivých zemích, aby v rámci systému řízení rizika měli ty finanční instituce zavedeny v systém oznamování whistleblowingu. A počty stížností v těchto zemích jsou různé, od nižších desítek po vyšší desítky až nižší stovky. Dá se tedy říct, že jsme byli třeba spíše pozadu, že vlastně tak dlouho ta regulace tady chyběla? Já myslím, že finanční trh pozadu nebyl, protože už jako regulace nebo regulace řízení rizika finančních institucí to po nás požadovala, ale v případě ostatních společností větších tomu tak bylo. No. Ale zase větší zaměstnavatelé, případně zaměstnavatelé z vlastníky ze západu nebo z jiných zemí už tento systém zavedený měli. A i čeští, i české firmy, to asi jako nechci říkat, že v Čechách bychom to jako podceňovali. Ale tím, že ten systém teď po nás vyžaduje zákon, tak se srovná to prostředí a určitě to je krok správným směrem pro ty, kdo to myslí vážně s řízením rizik. Whistleblowing je některými vnímán jako možná nějaká byrokratická zátěž, policejní pendrek.
Je to tak, nebo z vašeho pohledu to sebou přináší i pozitivní věci? Já si myslím, že to sebou přináší řadu pozitiv. Samozřejmě každé nastavení procesu sebou nese i nějakou administrativní zátěž a nějakou potřebu. Ale myslím si, že ta pozitiva nesporně převažují a myslím si, že je to i vidět z toho, že všude ve světě už to víceméně funguje. A i tady u nás v našich krajích v řadě firem whistleblowing byl nastaven, fungoval, byť na dobrovolné bázi. Takže to si myslím, že je jako jasný důkaz toho, že pokud v tom řada firm smysl spatřuje už ze své podstaty, takže to určitě opodstatnění má. A jak jsem vlastně říkala na začátku, tak přináší to sebou pozitiva ve smyslu vyšší důvěry, spokojenosti, jistoty těch zaměstnanců, což je určitě velmi důležité, vzhledem k tomu, jak je těžké dnes najít vlastně kvalitní talenty zaměstnance na trhu práce. To stále důležitější. Je to důležité i ve vztahu k všem ostatním takzvaným stakeholders, těm zúčastněným nebo zainteresovaným stranám, protože my už se na ty firmy nedíváme pouze optikou akcionářů, ale pohledem všech těchto stran. To znamená, je to důležité pro velké odběratele a vidíme to v praxi, že se stále více vlastně ptají firem v rámci výběrových řízení nebo v rámci jakéhokoliv navazování dodavatelsko-odběratelského vztahu, jestli mají strategii udržitelnosti, jestli mají nějaké zprávy udržitelnosti, jestli mají závazky a samozřejmě, jak mají nastavené své interní procesy a svá etická pravidla, to znamená včetně toho whistleblowingu. Zatím to byla, řekněme, v našich krajích nějaká best practice, stálo se to postupně tržním standardem a teď už vlastně i zákonnou povinností. Takže v tomto směru se posouváme z něčeho, co bylo řekněme dobrovolné do toho, co je povinné. A nese to řadu pozitiv i směrem právě ke zmiňovaným třeba finančním institucím, které se taky na firmy vlastně dívají touto optikou a ptají se jich, jestli je whistleblowing zaveden, jak je efektivní a jaké jsou z toho výstupy, právě proto, aby měli dostatečné ujištění, že ta firma je stabilní a dlouhodobě vlastně zdravá. Takže těch pozitiv je celá řada a to jsem ani nevyjmenovala všechno. Pojďme možná zpátky k tomu vyšetřování. Jste říkala vlastně, s jakými daty jako pracujete, k čemu se dostanete. Nicméně, jaké jsou pak vlastně výstupy té vaší práce, kam potom ty výsledky jdou, vydáváte nějaká doporučení, končí to třeba trestním stíháním v nějakém extrémním případě? Tak tím výsledkem naší práce záleží na tom, jak se právě jako domluvíme s klientem a co jsou ta jeho jako ultimátní očekávání i s ohledem třeba na konzultace s externím právním zástupcem. Určitě jako tím výsledkem je nějaká zpráva, která shrnuje nejen ten rozsah té práce, aby bylo zřejmé, co bylo vlastně všechno provedeno, případně jaké limitace byly identifikované, ale shrnuje i veškerá ta zjištění a doporučení, protože součástí toho šetření, kdy my samozřejmě procházíme potom třeba detailně určitý vzorek těch transakcí, protože není možné projít všechno, takže pak se zaměřuje člověk na ty rizikové transakce. Tak v tomhletom aspektu samozřejmě procházíme i ty interní procesy a často narazíme na určitý nedostatky v těch interních kontrolních procesech, takže součástí jsou nejen ta konkrétní zjištění, ale jsou třeba i doporučení z hlediska zlepšení celého toho vnitřního kontrolního systému. A ten výsledek, ta zpráva buď může být jenom pro tu společnost jako takovou, s tím, že ona na základě toho činí nějaká další rozhodnutí v té věci, buď sama nebo v konzultaci s externím právním zástupcem, a nebo v případě, že už je třeba v rámci těch interních diskuzí, že, protože on to neprobíhá tak, jakože my jsme solo pracovali a pak bychom jako dodali celý ten výstup, ale je tam vlastně velice intenzivní komunikace mezi námi, klientem, případně jinými experty, které najel, včetně právních zástupců, tak ta zpráva může být určena i pro externí potřeby, například ve formě nějakého odborného vyjádření, které je potom možné použít v rámci ať už civilního nebo trestních procesních věcí. Otázka na vás. Jaký je ten výsledek potom toho interního vyšetřování, vlastně, jak to končí, kam ten výsledek vlastně jde, jak se s ním pracuje dál? Já navážu tady vlastně jako formálně vznikne nějaké stanovisko právní nebo advokátní kanceláře vůči klientovi, zjištění jsou taková maková, došlo k porušení zákona, vnitřních předpisů a tak dále. Z hlediska důsledků bych rozlišil 3 oblasti. První je compliance, to znamená, advokát sděluje svému klientovi, podívejte se, myslíme si, že vlastně toto vyšetřování prokázalo, že vaše interní předpisy, compliance předpisy nepopisují, nezachycují nějaký způsob jednání, který vlastně v konkrétním případě váš zaměstnanec v uvozovkách spáchal, nebo nemusí to být ani v uvozovkách. To znamená, aktualizujte svoje compliance předpisy. Druhá oblast bych řekl, že je občanskoprávní, to znamená, domníváme se, že tady byly naplněny důvody pro rozvázání pracovního poměru, to znamená výpověď.
Nedomníváme se, je to někde na pomezí, doporučujeme vyřešit vlastně tenhle případ odchodem zaměstnance dohodou. To je ta občanskoprávní, bych řekl, v oblasti pracovního práva, v oblasti toho civilního práva, to je vlastně úvaha nad tím, zdali nedošlo k vzniku škody na straně zaměstnavatele, který je například ten zaměstnavatel povinen vymáhat jak už vůči zaměstnanci nebo nějakému externímu dodavateli, anebo časté případy jsou, že to není zaměstnanec, ale že je to člen statutárního orgánu, to znamená člen představenstva, jednatel, kde vzniká v rámci péče řádného hospodáře poměrně jako velký prostor pro vymáhání odpovědnosti za škodu na straně toho statutárního orgánu. A třetí oblast je trestně právní, kdy úvaha toho advokáta vůči klientovi je, podívejte se, domníváme se, že tady vzniká povinnost oznámit vlastně ten trestný čin, protože existuje v rámci právního řádu něco jako trestný čin neoznámení trestného činu. To nebývají tak časté případy. Častější jsou úvahy nad rozměrem trestní odpovědnosti právnických osob, kdy ten advokát radí klientovi, podívejte se, domníváme se, že to není jenom individuální problém, ale možná tady vlastně vznikla byla naplněna skutková podstata trestní odpovědnosti právnické osoby. Z toho musíte vyvodit nějaké právní důsledky a zase se vracíme kruhem k tomu compliance prostředí, aby vlastně tyto pochybení byly zachycena v compliance předpisech a byly vlastně excesem jenom zaměstnance a nikoliv problémem celé společnosti. Tady přecházím jenom velmi krátce vlastně k institutu vyvinění v rámci trestní odpovědnosti právnických osob, kdy právnické osoby můžou se sebe sejmout vlastně odpovědnost v oblasti trestního práva za situace, kdy prokážou, že určité pochybení není pochybením firmy jako celku, ale že se jednalo o exces toho konkrétního zaměstnance a ta právnická osoba, ten zaměstnavatel učinil veškerá opatření, aby se k tomu nestalo. Říkám to velmi zjednodušeně, ale tohle je vlastně ta třetí oblast toho trestního práva, potažmo trestní odpovědnosti a právnických osob, které advokát uvažuje, jestli klientovi může pomoci a co by měl udělat pro futuro do budoucnosti. No a z té praxe, z těch tří oblastí, kterých je nejvíc potom těch výsledků? Myslím si, že typická je ta aktualizace těch compliance předpisů, to je skoro vždy. Pokud k tomu pochybení došlo a ta zjištění jsou vlastně v vozovkách pozitivní, tedy v rámci interního vyšetřování jsme na něco skutečně přišli. A potom jsou to ty pracovně právní oblasti. Ta oblast vymáhání škody vůči zaměstnanci, potažmo statutárnímu orgánu a ta trestně právní část bývá jako méně častá, ale někdy to doroste i do tady této úrovně, ale typicky se pracuje s compliance a pracovně právními předpisy. Ty vaše zkušenosti jsou obdobné, dá se říci? Jsou obdobné, jak jsem už i zmiňovala, tak v našich případech často zjistíme právě určitá nekvalitní data, takže i ta doporučení, které jsou z naší strany, jsou třeba právě nejen ke zlepšení toho vnitřního kontrolního systému, ale i co se týče třeba nějakého pročištění těch dat nebo zvážení určitých jakoby úprav. Procházkou, my jsme se bavili o určitých pozitivech té regulace nové, ale možná, jestli to můžete vlastně shrnout pozitiva, negativa. Jsou vůbec nějaká negativa té nové regulace, ať tady jenom nechválíme? No. Vycházím-li z premisy, že je dobré pro management, aby věděl, co se v jeho společnosti děje, a vycházím-li z premisy, že zaměstnanci nebo kolegové budou spíš mi oznamovat nějaké nekalé jednání, pokud jsou chráněni, což tento zákon zavádí. A ta zákonná ochrana těch oznamovatelů je, myslím, jako velký progres a to, co ten systém vytváří, skutečně funkční. Tak potom tam žádná negativa nevidím. Naopak vidím pozitiva. Jak už jsme se tady bavili, jasné prostředí pro mezinárodní investory, pro banky financující české firmy. Když vidí, že prostě tu je takováhle legislativa, tak ESG zase velice moderní trend i v oblasti financování a i součástí ESG je whistleblowing, praní špinavých peněz. Vlastně jako ochrana proti praní špinavých peněz by taky těžko nefungovala bez whistleblowingu. Ochrana proti korupci. A to je prostě taková mozaika, do které prostě zapadá ten whistleblowing jako jeden dílek a bez kterého by řada prostě důležitých instrumentů nefungovala. Takže pro mě určitě pozitivum. Chápu, že třeba menší nebo střední podniky, že se jim to může zdát jako administrativní zátěž, ale ty zase mají možnost outsourcovat, pokud jsou součástí třeba nějaký skupiny, byť lokální skupiny, sdílet napříč skupinou
K tomu se ještě asi dostaneme, ale v žádné firmě neočekávám stovky stížností v České republice. To opravdu budou spíš jako jednotky, což se dá přes ten outsourcing jako snadno vyřešit. A i ten zákon to předvídá, je tam i nějaký návod a pravidla, jakým způsobem outsourcovat tyhle služby a jak to řídit. Krátká reakce, paní Hlásek, kdo se dělá? Já jsem chtěla říct, že určitě jakoby to přispívá k té transparentnosti toho celkového prostředí. A když se vezmeme veškeré ty třeba i velké kauzy jako v zahraničí, ale i v Čechách, tak vlastně vždycky v každé té kauze hrál určitou roli whistleblower, který upozornil na to jednání, i když třeba v té době ještě nebyl nějakým způsobem zákonem chráněný, ale sám věděl, že prostě, řekněme, ten problém už je tak velký, že je třeba na něj upozornit i za to riziko těch případných odvetných opatření. Takže s ohledem na to, že ta ochrana oznamovatele teď je výrazně větší a můžou se lidé cítit určitým způsobem bezpečněji, tak si myslím, že to určitě přispěje k tomu pročištění některých věcí. Zmanová, nemá to nějaký vliv třeba na tu atmosféru v té firmě, že pak ti lidé se třeba budou podezřívat, budou na sebe tedy bonzovat, jak se lidově říká, z vašeho pohledu? Může to jako pro někdo se toho může obávat, samozřejmě může se to jakoby stát, každý byť sebelepší nástroj je možné zneužít. Na druhou stranu přesně ten proces nabízí možnosti, jak tyhle případy nějakým způsobem velmi šetrně identifikovat, odstranit a jak tu atmosféru zase velmi rychle vylepšit. Protože pokud se takovýhle nástroj začne takovým způsobem zneužívat, tak už to je nějaký signál, že v té firmě něco nefunguje úplně optimálně, jak by mělo. A tím pádem, že bych jako management měla začít konat a nějakým způsobem vlastně zajistit tu nápravu. Když už jste to načala, to vlastně tak křivá nějaká obvinění, vlastně falešné, různá falešná udání. Jak často se to děje a jak vy s tím potom pracujete? Jak rychle zjistíte, že to třeba není založeno na pravdě? Tak u každého toho podezření, které je nějakým způsobem nahlášeno, je třeba posoudit i tu integritu toho oznamovatele, jestli on nemá nějaký svůj vlastní důvod, proč to oznámení podal. Takže to je jakoby standardní součástí toho posuzování. A jestli můžu ještě navázat na kolegyni Zemanovou, tak vlastně důležitá je ta komunikace. Jo. V okamžiku, kdy ta společnost přistoupí k tomu, že transparentně bude informovat i o tom, že co se prošetřilo, jakým způsobem se to šetřilo, jaké byly ty výsledky a i jakým způsobem třeba v případě, že tam byly křiví obvinění a prokázané křiví obvinění, tak mají nějaký disciplinární přístup k tomu, jak tohleto řešit, tak to určitě dává a nastavuje jako velice dobrý způsob, jak právě jako využít ty benefity celého toho systému. Pane Poláchu, jak vy rychle dokážete odhalit, že třeba se to nezakládá na pravdě, to konkrétní podání? To je, ke mně se jako k advokátovi většinou dostávají ty oznámení, které si interně ten právní tým nebo compliance tým vyhodnotil, že mají nějaký základ. Takže já nemám zkušenost s takovými úplně, bych řekl, bezpředmětnými oznámeními, ale i v případě, že dojde k tomuhle filtru, to znamená, že interní právní oddělení si řekne, ono na tom asi něco může být, pošle to dál k externí právní podpoře nebo k advokátovi, tak i v mé praxi jsem zažil případy, kdy se vlastně zjistilo, že to byla nějaká odveta v rámci vnitrofiremních opatření. Zažil jsem případy, kdy vlastně bylo zjištěno, že ta podezření, která na papíře vypadá velmi, velmi závažně, tak se zjistilo, že jsou ve své podstatě banální a opět jako bylo otázka, jaký byl motiv toho oznamovatele pro to podání. Takže, jak říkám, není moje zkušenost, nebo nemám zkušenost s tím rozlišováním úplně bezpředmětných a jaksi odůvodněných oznámení na v každodenním provozu. Ale vlastně v případě advokáta většinou k tomu dochází až ve chvíli, kdy jste v té firmě, hovoříte s těmi zaměstnanci, hovoříte s tím právním oddělením a vlastně získáte nějaký takový, bych řekl, i psychologický první pocit z toho, že podívejte se, tohle jako nevypadá jako závažná věc. A často záleží, bych řekl, na senzitivitě těch firem. Některé si přejou i v případě malých pochybností to vyšetření provést, aby se jaksi vyloučila úplně pochybnost. Některé jsou méně senzitivní a řeknou, podívejte se, pokud my si interně vyhodnotíme, že to asi nebude žádná jako katastrofa, vy nám říkáte, že to asi není žádná katastrofa, tak pojďme učinit nějaká rozumná opatření a nedělejme z toho jako velké vyšetření. Jinými slovy, abych odpověděl na vaši otázku, je to ad hoc, je to velmi individuální záležitost. Pane Procházko, jste mluvil, krátká reakce. A ještě teda nutno říct, že ten, kdo podá vědomě nepravdivé oznámení, tak nepožívá ochrany podle toho zákona. Jo.
Takže předtím varujete. Pane Procházko, očekáváte, vy jste mluvil o desítkách, maximálně desítkách případů, očekáváte nějaký nárůst počtu těchto vlastně oznámení v té podnikové praxi? Neočekávám, protože jak jsem už řekl, většina nebo velká část toho trhu už to měla zavedeno, takže tam ti zaměstnanci měli možnost už i si stěžovat, což je v pořádku. A v případě těch zaměstnavatelů, kteří to zavedou jako nový instrument, očekávám jednotky případů. Protože moje zkušenost ze zemí, jako i mimo Evropu, je, že tam, kde ten systém je regulovaný, to znamená povinný, podobně jako u nás, tak versus ten systém, který je neregulovaný, tedy dobrovolný, tak není tam žádný rozdíl v počtu těch stížností. Paní Halásek, kdo se dělá, pojďme prosím k vám. Jaké možná chyby, nedostatky při provádění těch interních šetření vlastně zjišťujete? Už jsme o tom částečně mluvili i s panem Poláchem, tak z vaší praxe. Tak jeden z těch, řekněme, nešvarů jsou příliš rychlá rozhodnutí managementu, kdy samozřejmě, pokud to podezření je, tak oni mají s horkou hlavou musíme se s ním rozloučit bez nějaké jako zajištění, případně možnosti s tím dotyčným promluvit. Takže se setkáme s tím, že my jsme se s ním rozloučili a teď nám to vyšetřete, jo, což je jako zajímavé, což bývá jako častá situace. Druhé potom jsou, a to bych řekla, že jsou problémy třeba s analýzou té e-mailové komunikace, kdy oni si rozhodnou, že použijou tak jako vyhledávání v tom e-mailu samotném, že jo, když mají tu jeho kopii, ale samozřejmě tato jako vyhledávací možnost je velice omezená, neumožňuje jako kombinaci těch slov a ani neumožňuje jakoby prohlédnout veškeré ty možnosti, takže vlastně ty společnosti si tím omezují vlastně tu možnost datovou, kterou prohledávají a tím pádem i snižují pravděpodobnost toho, že třeba v případě, že tam opravdu k něčemu došlo a ty informace jsou jakoby uloženy v těch datech, tak oni je tím způsobem jakoby nejsou schopni najít. Krátká reakce, pana Polácha. Já bych jenom k tomu dodal, že vlastně až na výjimky typu obrovských společností, které mají interní i vyšetřovací, to znamená kromě právního compliance mají i interní vyšetřovací oddělení, což je případ opravdu, jako bych řekl, globálních společností, tak s výjimkou tohoto druhu zaměstnavatelů skoro nikdo není schopen interními prostředky, to je document review a email review, udělat efektivně, protože přijít do Outlooku zaměstnance a začít tam hledat nějaké údaje, za prvé otázka tedy ochrany osobních údajů a tak dále a o soukromí, ale když tohle pomineme, tak vlastně ten software je externí, není úplně levný a v zásadě proto existují ty externí forenzní služby typu Kateřiny a její společnosti, která dodá tu dodávku jako externě. To znamená, za mě by byla asi reakce ta jako rozhodně ve chvíli, kdy to podezření existuje, tak nepodceňovat tu softwarovou externí podporu, protože jedině tak se k těm datům dostanete z pohledu advokáta, jedině tak se dostanete k důkaznímu materiálu, který potom můžete použít v případě ochrany anebo naopak útoku v soudním nebo v trestním řízení. Takže to je taková za mě asi reakce. Pojďme možná dáte nějaká krátká doporučení z vaší praxe. Co byste doporučili klientům, zaměstnancům v této souvislosti? Je tady nový zákon, byť, jak už jsme slyšeli, spousta firem tady s tím počítá. Začnu u vás. Tak z mého pohledu určitě věnovat se všem těm oznámením, které přijdou a posoudit je reálně, to znamená skutečně se věnovat všem a potom v rámci tohoto také se zaměřit, jak už jsem zmiňovala, na tu komunikaci. To znamená s ohledem na to vnitřní prostředí a to budování té vnitřní firemní kultury, tak aby ta důvěra v ten systém jako existovala. Protože co je nejhorší ve společnostech, u kterých se setkáváme s tím, že třeba v minulosti nějakým způsobem narušili tu důvěru v ten systém, je to, že ty lidi tomu nevěří. Lidi tomu nebudou věřit v okamžiku, kdy oni podají oznámení a s oznámením se nic nestane, nebo nebudou vědět, že se s tím něco stane. A nebo v okamžiku, kdy oznámení podají a v druhý den jako o tom ví celá firma. Jo. Takže určitě důvěra v ten systém je to klíčové, co je třeba budovat právě těma aktivitama toho managementu a celé firmy. Pro ten management tedy neřešit to s horkou hlavou, jak už jsme neřešit to s horkou hlavou, přesně tak. Paní Zemanová, za vás poprosím. Já bych na to určitě navázala, protože si myslím, že ta komunikace je opravdu klíčová. V tomto případě nepodcenit to, setkáme se u klientů s názory nebo přístupem typu u nás nikdy žádné problémy nebyly, u nás to funguje, my se všichni známe,
Máme tady báječnou atmosféru, takže tohle je pro nás vlastně jakoby zbytečné. A já to vždycky vysvětluji na příkladě třeba principů první pomoci, které se všichni učíme od dětství a bereme to jako naprosto správnou a samozřejmou věc. A přitom je to také věc, která vlastně zafunguje v případě nějaké jakoby krize, kdy jde o zdraví nebo o život. V tomto případě jde o zdraví nebo o život vlastně jakoby té firmy, o její stabilitu. Takže úplně podobně bychom k tomu měli přistupovat a být na to připraveni. A když bych to rozšířila na to vlastně celé ESG, které se postupně také z best practice stává vlastně nějakým tržním standardem a postupně i vlastně povinnými pravidly, tak bych doporučila firmám nečekat na to, až to opravdu bude povinné. Už to na tom trhu vidíme, že stále více a více to vyžadují ti velcí odběratelé, vyžadují to finanční instituce v rámci úvěrových procesů a investoři a je dobré prostě využít vlastně v tom ten potenciál, a hledat v tom tu konkurenční výhodu, hledat v tom vlastně tu příležitost pro firmu a hledat v tom ta pozitiva. Taková obecně platná pro život jako poučka, řekla bych. Pane Procházko, za vás nějaká doporučení z praxe? Klidně i pro zaměstnance. Já bych asi řekl, nejdůležitější je vždycky trénink, to znamená, jak překonat odpor, případně vyvrátit nějaký neoprávněný očekávání, nebo přehnaný očekávání, tak je ideálně prostě trénovat jak management, tak zaměstnance, aby všichni věděli, k čemu to má sloužit, čemu jim to může pomoct a jak postupovat. Takže trénink. Krátká reakce. Možná na tohleto určitě, zejména to školení té příslušné osoby nebo těch příslušných osob bude to klíčové, protože na ní bude vlastně to břemeno toho, aby to danou věc jakoby důsledně prošetřila. Takže určitě, když jsme byli k tomu neřešit to s horkou hlavou, tak je důležité mít přesně definovaný postup, jaké kroky učinit, s kým případně ty věci konzultovat, že? Protože to nebude jenom na té příslušné osobě, ale ona bude muset konzultovat s osobami v rámci té společnosti, jako je HR, jako je IT, aby tu danou věc celou vyřešili. Pane Poláchu, vaše závěrečná doporučení? Já z pohledu advokáta si myslím, že ve chvíli, kdy jaksi interní vyšetřování k němu přichází advokát jako externí právní podpora, tak z hlediska vlastně těch zaměstnavatelů je podstatné se uvědomit, že jednak vzniká tam nějaký prostor mlčenlivosti toho advokáta, důvěrnosti těch informací, které s tím advokátem sdílím. To si myslím, že je vlastně přidaná hodnota jeho účasti nebo primární přidaná hodnota účasti na interní vyšetřování. V angličtině tomu říkají legal privilege a je to v zásadě velmi široká kategorie, proč vlastně firmy advokáty potřebují v rámci tady těchto aktivit. Další oblast je řešení konfliktu zájmu, protože ve chvíli, kdy vyšetřování interní začne být vyšetřováním policejním a vaši zaměstnanci začínají chodit vysvětlovat policii nějaký problém, tak jejich právní zastoupení nemůže být totožné jako té společnosti, protože prostě tam ty zájmy se rozcházejí, takže to je další věc, kdy vám advokát řekne, podívejte se, tady už je potřeba získat jaksi větší, širší tým té právní podpory. A třetí oblast, která je z mého pohledu úplně zásadní, je, že ten advokát vám pomáhá analyzovat zákonnost opatřených důkazů. To znamená, že ve chvíli, kdy to je provedeno neprofesionálně to interní vyšetřování a vy opatříte nějaké důkazy, které následně chcete ať už jakémkoliv procesu použít, tak ve chvíli, kdy je nemáte zákonným způsobem získané, to znamená, že jsou získány v rozporu s ochranou osobnosti, v rozporu s pracovními předpisy, v rozporu s ochranou soukromí, kamerové záznamy a tak dále, tak je v zásadě nemáte právo použít, anebo když je použijete, tak vám je soud by měl odmítnout. Takže tam vidím já jaksi doporučení, proč by jaksi interní vyšetřování mělo mít ten rozměr té externí právní podpory a proč advokáti dávají v této oblasti smysl. Dámy a pánové, čas vyhrazený pro naši debatu vypršel. Za účast děkuji Kateřině Halásek-Dosadilové ze společnosti PricewaterhouseCoopers. Děkuji za pozvání. Děkuji. Marii Zemanovou, místopředsedkyni představenstva Asociace udržitelného podnikání. I vám děkuji. Také děkuji. Pavel Procházka byl naším hostem ze společnosti Home Credit International. I vám díky. Nashledanou. A konečně advokát Vladimír Polách. I vám děkuji. Pěkný den. Děkuji. A vám, milí diváci, děkuji, že jste nás sledovali. Hezký den i vám.